Ahoj lidi, vítám z Koule 45 u dnešního videa na hru Slenderman. Nebo Slender, no jak můžete vidět nahoře. Toto video bude jenom takový mrknutí se na hru Slenderman. A budeme to natáčet tady dva. Tady jsem mnou version 61. Jo, jsem tu taky! Takže to znamená, že se budeme střídat u kompu. A jinak tato hra, co jsem vlastně, hrál jsem to občas u version 61. Tak je to hodně hororová hra a to hodně jako lekací, takže bych radši radil těm, co mají nějaký problémy za srdíčkem, tak toto video není pro vás hodně. To tady nemá být. No, to tady nemá být zase ani jeden. Takže jinak, co bych ještě k tomu dodal, a ke mně. Jak vlastně Persel 61 říkal, v jednom dílu nebo ve dvou dílech na Battlefield 3, jak to točí, tak říkal, že se mi dostal virus do počítače. Ano, je to pravda. Nějak prostě mi selhal Avast, já jsem si ho vlastně aktualizoval, ten Avast. A jakoby jsem si projížděl jenom internet, jsem se dělal na YouTube a tak. A teďko prostě najednou jsem se podíval na nějakou stránku, co nevím, co to bylo. No to je jedno, pokračuj. A najednou jsem se podíval prostě na nějakou stránku. A tam prostě najednou mi psalo vir v počítače prostě a počítač kleknul. Všechno se zhaslo, vypnul se počítač a když jsem ho chtěl zpátky zapnout, tak to prostě vyšlo. Nevím, co se s tím stalo, nevím jak, nevím proč. Tak, to je asi ke mně všechno, jinak teďko začnu teda už pravidelně natáčet videa. A teďko po Vánocích vlastně, což to už bude. Tak do 25. 26. začnu natáčet videa na Need for Speed Hot Pursuit. To bude vlastně první série a po Need for Speed Hot Pursuit bude zase Battlefield Bad Company 2. Vím, sice tady ty hry už jsou nějaký ten rok taky starý, nějaký ten pátek, ale prostě ty hry prostě to jsou hry, na který se jako ten, vlastně když si vezmete Need for Speed Hot Pursuit, tak to byl vlastně takový ten přelom, kdy už jako v té grafice. To je prostě, mě tady ty hry baví, no. Jako ty starší a potom ještě ten Battlefield Bad Company 2, tak tam mě hodně baví single player a taky i multiplayer, takže jsem se vlastně to rozhodl natočit tady to. Jinak dál nevím, co bude, to se potom bude dál vyvíjet podle vás a pokud mi nebudete psát takový ty, tak si něco vymyslím. No. No, vlastně taky jde o to, že vy mi třeba, nebo ne, píšete teda do komentářů, že jeden napíše vlastně, že chce natočit třeba GTA San Andreas multiplayer, to není až zase takový problém, to můžeme natočit, ale potom tam jeden píše Call of Duty 4, druhý Medal of Honor, co jsem čet, a takovýhle prostě všechno možný. A my potom víme, co si z toho máme vybrat, protože ten komentář jenom jeden a my bychom jakoby vás tím nechtěli jako naštvat nebo tak, protože když si zase z toho vybereme tu jednu hru, tak ten zase druhý bude říkat, že jsme ho neposlechli a takovýhle. Nemůžeme, když nám tam napíšete třeba 20 lidí, když nám napíše, že chce jako takovou a takovou hru a každý napíše jinou, tak to prostě nejde. Musí být aspoň jako nějaký hlasy u té hry nebo něco. No takže no, ještě ten Battlefield multiplayer vám splníme, to budeme točit, až bude mít Koule ten Bad Company 2, tak to spolu budeme točit, já to mám taky. A je to dobrá hra, no. Hodně dobrá. Sám bude líbit. No. Doufám. Jinak, kdybyste se divili, až budu natáčet ten Battlefield, proč jakoby to dobře, až takhle nebo dobře, jakoby, proč to znám, nějaký ty první mise, tak to bude tím, že jsem za první viděl trailer a za druhý jsem hrál první a druhou misi. A vlastně proto to znám. Akorát potom už ty další mise, to už neznám, to jsem vlastně už nehrál potom. Možná, že jednu jo, co jsem jakoby ještě zahlídl v traileru a hrál jsem u kamarády, když to měl rozehraný, ale jinak o tom nebudu vědět nic. A o Need for Speed Hot Pursuit, tak tam jsem hrál, asi první 2 hodiny jsem hrál a prostě libová hra, no. Jinak víc už jsem to nehrál. Tak asi předám slovo tady Persilovi, asi i počítač teda, bude to tako. No bohužel začnu, je to smutný.
No moc slov to nebude, hlavně je kot. Ano. A tak já bych řekl, že asi můžem začít. Já teď to moc na řeč nemám. Já se tím sadím. Mám nasráno v kalhotech. No. No, teď mě upozornil koule, že tam trošku vynechal slušná slova, ale... Když tak bude cenzura. Jo, možná to začne. Že mi to ten jako všechno zakryje. Tak pojď. Tak, jde se na to. Je to smutný. Tak. Jednoho dne jsem šel lesem. Teď je 8 papírků. Jsem rád za jeden. Se pochlap. Takhle si jdu jednou lesem. Ať mě zabloudím. Proti mě tam chodí 2metrový chlap. S 90 milionama rukama. Kdykoliv si mě může přitáhnout. Ale já... Stop. Ne, ten má 8, myslím. Sám, ne? Ne, ten má jenom 2. Ne, myslím, že... Ten má 2 dlouhý, pomáhá špatně. No tak ono to dělá. Co to je? Tak to jsou prsty, ono to vypadá, že to je dlouhý. Co to je? Ne. Nevím. No, to bych tak rád viděl. Já nic nechodil. Já se jenom koukám, jestli tady není Aha, papírek. tak No papírek. právě, vidíš, to už. Že já jsem taky párkrát hrával tady býval. Nekoupil si. To je jedno. Nevím, co běž půjč. Já uteču. Teď. To je po cestě. Je to dobrý, no. Ale občas, co jsem hrál jako Slenderman, tak ty papírky spíš nebyly na těch obyčejných stromech, ale byly ty papírky spíš na takových těch zvláštních místech. Buď na baráku, nebo v baráku, nebo na takový... jakoby, No. na tom na pařezu, Jo, nebo tak. bývají třeba i na těch, jak se jmenou, na nádržích bývají taky. Jo. Ale tam je to už hodně samozřejmě, tam jsem jednou, jsme vlastně, to jsme hráli ještě s jedním naším kamarádem. Tam šlo na asi 4 papírky a šel se tam k tomu podívat. A další. Že dobře ty. A prostě šel se tam k tomu podívat. A tam se objevil Slenderman a ten pár papírků vždycky nenašel. Teda vlastně on ho viděl. A sakra, to zrní. Ne. To zrní. Jo, no, tak on ho tam, jakoby... On ho viděl, ale už ho prostě nestačil vzít. No víte, to je boj o život. Nechoď tam doprava, spíš dělat. No, ale jakoby, hra je to dobrá, jo, ale... Když náročný psychiku. No, to je hodně. A třeba A třeba ve více lidech je to někdy i sranda, jo, ale takhle ve dvou, když jsem tady s koulem, tak... Jak ti mám říkat, koulem nebo koulí? S koulem je lepší. Jo. Nechceš, No. Dobře. Já radši nebudu sprintovat, já nemám rád, když ta patrka, hele. Ne. Co? Já myslím, že to tady je ten vyšší u toho stromu, tam to vypadalo. Jako, byl nějaký odraz, no, tak jo. Či? Škoda. No přesně, vždycky. Akorát by potom byla chyba, kdybychom si oba dva telefon, ale potom No, výhoda pro něj. I když vlastně, bo jsme se teleportovali. Nebo by se teleportoval furt s námi. To byl z nás. No to... Teď se nic neděje závažného. Zatím. Nechci to zatím nějak jako zakřiknout. jsem jenom nenarad. No, já taky. Zatím jenom takový 2 menší zrnění a žádný bouchání ještě nebylo, takže je to. Ježiši, ne, tady něco je, to je nějaký místo určitě, protože tady je cesta, žádný strom, takže k něčemu určitě dojdeme. Ne, no jo, protože tam je ta vidět ta obloha, dobře, sakryš. Jo, to je ten strom jeho. Jeho? No.
já tomu říkám jeho strom, protože má takový ty větve jako on, jako ruce. Ale tam bývá většinou papírek. Jo, papírek! Běž. Ne, nevím, já se nechci sprintovat, ale si už ho mít. Co tam je napsaný? Help me, pomoc mi. No, ty potřebuješ tak pomoc. No taková možná dělat. To nemá asi jako znáš podporou, že když nemožím. Tak on chce vždycky jenom poplácat, že jsme mu pomohli, ale... Ano. Pak to dopadne. No. Já myslím, že můj rekord je asi 5 nebo 4 papírky nějak v tomhle, no. Takže... Můj rekord je asi 1. A tak i to stačí k tomu, aby se to podělal. No tak já zase pravda, že já jsem tím Ne, tak já to většinou vždycky hraju jenom s někým, protože já prostě sám nemůžu. Já nevím proč. To tomu prostě vždycky podělám. A prostě není taková sranda. Prostě hraješ jako s ničím. No. Takhle prostě si řekli, zaplatíme Slendra, pokecáme. No, když nikdy není čas od psání toho. No, mám se, že to je takový strom, že by na tom mohl být jakkoliv. Já už bych chtěl ale další papírek docela. No. Ty vole, auto. No, já se lega. Já se kočívka. Hele, starý dobrý Volvo. Ty vole, mám 4 papírky lidi, už se blížím mému rekordu. Může. Nevím. Ale je to špatný, hraješ v pokoji za zhasnutýma světlama. Ale už se s tím bylo postupně. No tak mi přijde. Nevím proč. Jsme to nějak neslavili, jsme toho Ne. Co s tím žipu? Dobrý, já bych řekl, že to je jenom asi, by nám to bylo strašidelnější. A nebo je to jenom ten klan, jak se říká. Vždycky. Jo. Pojď sem, dělej. Tady je tunel, dělej. Počkej, já budu mít papírku. Ne, běž furt. Jo. Ale na pomyslí. No a napraví. Jo, lidi, já se počkej, já se takový koukám, kdyby náhodou. Čo můj, dokázal jsem rekord. Já se bojím. Jsou zvuky. Nevím, jestli je to vítr nebo on. Jestli se bojím. Ne. Ne, neřekl bych, nebo jo? Puste mi. Lidi. Tam to jdu. Ježiši, to je tak hrozná hra. Hrozná, ale dobrá. No. To mi pomoct nějak. Já nevím, ale bojím se. Strašně. To je vlastně, ty máš prostě No. Já to zase koukám. Musíš to plát. No. Sakra, co to je? Ne, dům. To já lidi, já se omlouvám, já tam nejdu. Já se to bojím. Mám tam jít?
Odevě, tak to se podělal. Hajzl jeden. Já to nehraju. Tak tohle bylo silný. No. Tak já nevím, jestli můžeme pokračovat. Byl bez varování, prostě tam najednou objevil. Byl tam? Jo, byl. Až si z toho skočil ze židle. No Já jo. jsem totiž jenom slyšel obrazovku a viděl obrazovku. Tak já nevím, no. Zkusíš ještě točit? Zkus to. Já to bude chtít teď trošku další pauzu. Já vám přísahám, že teď na to bude jenom jedna video. Nic nedám. Dobře, tak teď možná si sedne ke kompu koule 45. Možná. Fuj. Tak no, nevím. Teď je tady taková závažná situace, končí šok. Fuj, já jsem si dal nějakou čokoládu nebo něco, protože to potupí šok. Nějaký cukr, nemáš nějaký cukr, není tady někde Já cukr? nemám. No, tak ne, sorry. Protože to potupí šok. To zkus. Ale já se žeru 20 korun. No ty kráso, ale tak z nenadání. Kde komu ty vyskočil? On No. jako u baráku byl, anebo spíš v tom lese, nebo? No, já jsem šel, jakoby měl jsem na levé straně barák a on vyskočil jakoby z levé strany od baráku, ale trochu, A ty si ho jakoby viděl, jak takhle letí a jak takhle přistál, nebo ne? jenom protože se objevil. Hned uzrnil a hned tam byl. A ani jsem na z těch myší pohnul nikam prostě. Fuj, tak to bylo hodně silné. Já jako vůbec nevím. To je jako, jestli to dám. Tak to zkus. To zkus. Jestli chceš, tak Ty chceš, abych tady prodělal infarkt, jo? ne. Tak vyčíš. Takže lidičky. Já jsem to dořešil. Já to udělám tak, že dneska toto video, to bude jedno na Slendermana a potom já udělám příště asi pozítří nebo zítra udělám další video. A to bude taky na Slendermana, ale to budu hrát jenom já a bude u mě i Persil 61. Jo, dobře. Takže Aby se tímto bychom zapasilo. se chtěli s váma rozloučit. Co se děje? No to je jedno. Počkej, klik. A jo, klik. Takže děkuju, že jste se podívali na toto video. Já taky děkuju, sice jsem přežil, ale měl jsem na mále. Já nepřežil, to je jenom moje dvojče. A budeme rádi za každou podporu, což to znamená, využijte, co máte dělat, když se vám toto bude líbit, když se vám toto bude nelíbit, když se vám toto nebude líbit, tak... Buď křížek nebo dislike. No. Ale ten křížek by byl možná lepší, ale jak chcete, A no. prosím vás, koulem 45 pište do těch komentářů ty hry. Já vůbec nevím, co mám hrát, aby vás to bavilo, protože kdyby jsem začal hrát něco, co baví mě, tak aby to zase přestalo bavit vás a takhle. Jinak plány do budoucna po tom Battlefieldu mě napadlo, že by se mohl točit The Walking Dead, první sezónu a druhou sezónu bych potom natočil až s češtinou, aby byste vlastně měli překlad, abyste tomu rozuměli. Abych sice tomu něco rozuměl, ale vám bych to asi nějak moc, jakoby v té rychlosti bych vám to nedokázal přeložit. Takže asi to potom poznáme, teda budeme natáčet, až to bude v češtině, a potom se to nějak bude... A pak ještě mě napadlo, že bychom třeba mohli natočit NHL 2009 multiplayer. Jaký na to máte názor, když tak napište. Nás oba dva to docela dost baví, tak
tak napište názor. Fuj, zase ten zvuk. Celé. To jsou strašný zvuky tohle, no. A jinak vždycky, když to dá na YouTube koule 45, tak se pod to napíše koule 45 a když Persil 61, tak se tam prostě Já bude jsem Persil od 61. Persil. Od Persil 61, ano. No. Jo, dobrý, no. Jinak byste nám mohli dát i se podívat na náš Facebook, tam budou všechny informace o nás, co budeme točit, nebo co jsme teďko natočili a to. A asi zřejmě vždycky, když nahráme video na YouTube, Tak tam další tak tam dáme i odkaz, asi No. zřejmě. A mě napadlo, že bychom třeba mohli teda, když takhle budete tam psát různý ty hry, třeba udělat nějakou otázku na Facebooku, tam dát ty hry a hlasovalo by se, jakoby. Ano. To by bylo dobrý. Když nám prostě nic neřeknete, tak se bude hlasovat. Tak. Tak. Že tímto by se chtěl s váma rozloučit koule 45. A Persil 61. Děkujeme vám za dnešní shlídnutí a ahoj! Čau!